Základní rozdělení pneumatik podle použití máme základní tři druhy. Máme pneumatiky letní, jako je třeba tato, pak máme pneumatiky zimní, ta se liší směsí, a dále rozdělujeme pneumatiky podle typu vzorku. Máme zde vzorek asymetrický, každá polovina pneumatiky je jiná a poznáme je podle toho, že mají označeno, která strana je vnější a která strana je vnitřní. Zde máme nápis outside jako vnější. Zde máme zase symetrický vzorek, který se hodí třeba do mokra a je specifický tím, že je směrový. Zase poznáme, na označení pneumatiky máme šipku, jakým směrem při jízdě dopředu by se ta pneumatika měla otáčet. Tak, zde máme zimní pneumatiku. Je směrová, poznáme to podle šípovitého tvaru. A že je zimní, poznáme i podle lamel, že jich má hodně. Navíc, že je zimní, poznáme podle vločky. A že je směrová, podle šipky.